Počkej. Takže čus lidi, vítám se dnešního videa. A v dnešním videu tady máme já s Filipem a Rastou. A jak vidíte, tak tady máme korunky, protože jsme minulou hru dali win. A teď se budeme pokoušet o korunkovaný win. A teď se budeme dát like, odběr, zvoneček a můžeme se na to vrhnout. Jejte kapadám se o šase. Hej, já jdu zkusit k tomu NPCčku. Já jdu k tomu Okay. Pár hrozně lidí. Já jdem do toho mini secretu. Víš, No a jsem dead, mě je borec. A ty máš zbraně nebo ne? Ne, mám maximálně pickaxy. To je dobrý, no kámo. Hej, a to NPCčko tam ani nebylo? To NPCčko, kde jsem byl, tak tam nebylo. Já jsem padal přesně na to NPC. Co? Hej Joši, chcete help? Protože já mám zbraně, Joši. Já už taky mám zbraně. Já mám 4 zbraně, mám brokovnici. Tak brokáda je mega dobrá. Jako jakou máš? U tebe vidím týpka. U mě? Jo, ne. Já jsem u Davida. Jdeme tady zdít Česku. Jsem Filip. Jo, jsem se neměl, to jedno. Jedeme Joši. A až se to mohu všimnout, tak tady máme takovej jiný movement. Ten movement je takovej, jako nevím. Takový divný. A ten má takovýhle pidžvíky, který se takhle vezmete, tak. Tady. Vám to takhle dá. No prostě glider, vám to takhle dá. A já tak za vám help. No. Jdem hrát fotbal. S kým? Pojď, dělej. Kámo, nebudete si házet to knoku ten sávkem, že ne? Ne, tady je fotbalový hřiště. Počkej, nejmera. Vaši no my nehrám Fortnite, my hrám fotbal, kámo. Jedem. Uj. A jo, já vidím, čau. Oši. Můj míč. Dejte mi míč. Oši, jdeme hrát fotbal. Tak jako můžeme, zóna nám vychází. Ne, kámo, jdeme. Oši, tak, hej Filip, kde je to NPCčko? To tam není. Eskimáka? No, co? Máš to eskimáka? No nemám eskimáka. No právě, tak jdem. Já mám 100. Já už to NPCčko. Hej, ještě tady u mě je to. Launchpad. Já se vidím dobře. Já vím, já jsem se launchnul. Ček, kde je? Aha. Tady není. Je tady launchpad. No tím jsem se launchnul. Hej, tak fakt, mám za tebou? Ne, nemusíš. Já tady vidím spíš pětižvíka. A můžete schválně napsat do komentářů, jak se vám líbí ten chapter 6. Mně se to docela jakože líbí, ale přijme takový chaotický všechno. Ale je to docela v pohodě. Mně se líbí ten movement, co to je. Tak jo. My to se jako prostě zvyknu, musíte na to zvyknout. Co? Eskimák? Já mám taky to vzdušnýho. Nice. Já se tady schovat. Už a kdybyste nevěděli, tak tady v nastavení... počkej, ne, to bude. Tady v building máte simple edit a to vám jako doporučuji si zapnout, když třeba jako hrajete jako Fortnite třeba jako krátkou dobu, jako neumíte moc stavět a editovat, tak to jako může být pro vás dobrý, já to mám zapnutý, protože já stavit a editovat jakože neumím, takže to... Jo, a tady je, ale v Zero Build chtít to úplně k ničemu. Já vím, už jste našli toho Air Sprite? Ne, já tady chodím a koukám se tady, co tady je. Jestli tady něco nenajdu. Co? Dám NPCčko. Nice. Už máte nějaký healy, když tak? Já ne. Tak to je dobrý, no možná taky ne, Filipe? No nemám. Tady jsou míníčka, ale... Tady jsou Co mám míníčka. taky jedinýho? Tady fighty. No. No a to je vyfajtit.
Kámo, tady chodí pořád do kolečka, já nevím, za kam mám vůbec jít. Kámo, Rasto, jsi někde úplně nahoře. Já vím, já tady chodím. Ne. Jen tak. Už já za chvilku sám blíže Vánoce, takže na Vánoce bych chtěl udělat nějaký jakože dobrý videjko, ale to videjko bude nejspíš přetočený, protože úplně jakože na 24. Sakra. prosince natáčet asi úplně nebudu. No dobrý, Filipe, hej, kolik máš HP? Chlapci používají katanu, kam, tak co mám udělat? Chceš help? Mám taky katanu. Já ti v tu jdu helpnout. Jaký? Já ale nemá žádný to díly. Zkusím tady Už najít. tam ranu. Pojď! Medkit! Hoši, teď dáte like a pojďte tam medku. Koukejte, 3, 2, 1, teď. Nebo taky ne, no. Dostali crack. Prčit. Dorážej. Tak já... Já je zkusím vyfajtit. A kolik tam je Filipe? 2. Jsou dobrý? Protože používají katanu, kterou jdu taky Kámo. použít. Kamo, počkej na mě, ale Rasto, ať tam nejdeš sám. Čekej, já už je tam vidím. To bylo asi nějaký úplně NPCčka. No, vyfajtili mě oba dva. Jsem dead. To nedáš. To nedáš, si myslím. Já už chtěl stav. Jsou strašně dobrý. Nejsou. Jdem do prdele. Jedno hápo! Hej, pojďte ještě jednu hru. To se Ok. nepovedlo. Hej, tak- odstraňovali ready up. A říkal, Red Up a začal se někdo do levíčka, ne? No. Ne, co to. Hej, takže tak dáme další jdu a teď buildy, ok? Protože já chci tady na videu ukázat to nastavení, jak to funguje. Víte. Pojďte do lobby. A tady, když tak máme nový Battle Pass. A v Battle Passu tady máme nějaký skiny. Já už vůbec vás nemám, protože nemám dostatečný výbaxy. A Battle Pass uděláte, až budete mít level 75. OK. A teď, když jste jako neviděl, co si koupit v Fortniteu, tak doporučuji vám koupit tady Fortnite kruh, že Fortnite kruh je nejvýhodnější věc ve Fortnite, protože stojí 323 korun. Máte tady 1000 V-Bucksů, Battle Pass, Music Pass, Lego Pass, OG Pass, který až bude. Tady máte kruh pack, takže tam máte skiny, Rocket Pass, a že tam máte nový styl, že tady jsou prostě všechny pásy, je za prostě 300, to je prostě za 300 máte kolik V-Bucksů? Za 300 máte třeba tak 1300 V-Bucksů. A tam máte prostě ty Battle Pass a všechno, že to se vám mnohem víc vyplatí. A máme tady i tyhle jako jiný XPčka, vypadají jsou takovýhle oživo modlí, což je jako docela v pohodě. A jde ready, Filipe. A tady pak ještě Já bych šel nějaký kreativy. Ne, kámo, pojď to. Ještě jednu hru. A tady pak máte, že si můžete vypnout nebo zapnout autoclaim, to znamená to, že prostě, když tam máte nějakou odměnu, tak se vám to jakože claimne sound, což jako nevím, jestli je úplně dobrý, ale třeba může být dobrý. A pak tady ještě když, takhle dáte tady, tak vám to jako vyjede prostě takhle, může je to takový hezčí. A můžete dát tady odběr i Rastovi. Jak jsme došli na tom YouTube Rasta? Rasta Crew, ne? Jak? Počkej, hned se kouknu. Rastafa. No, klidně taky můžete dát odběr. Tak nevím, co natáčí, ale taky Fortnite. Já se na něj ještě rovnou podívat. No, nikdy natáče Fortnite, ale... Joši, jdeme tady použít smash. Devil. Ej, to je hrozný damage.
Tak opět. Hej, kam chcete padat? Ale jako padat jako někam, jako kde není boss. Hej, pojďte. Hej, pojďte, jsme ještě nebyli. Jde tam. A 99 lidí tady. Já budu vyskakovat za chvilku. Prostě za 3, 2, 1, teď. Já už vlastně nové korunky. To je GG's. Ale jo, že jsou vlastně buildy. A tady máme krásný glider z Battle Passu. Se můžete takhle podívat. A nezapomeňte si kouknout na video z live eventu. Tak je docela dobrý video, jenom se mi to lagovalo a zvuk byl teda jakože nic moc. Hej, Filip, a s kým jsi byl na tom live eventu? S Adamem. Takže já jsem chtěl hrát s Milanem, ale Milan byl offline a no prostě nevím. Padá tam jeden týpek. Ano, brž to fajtíme. Kam to je taká chobotnice, oši? Pomoc. To má loď. Hej, tady je potom launchpad, tak můžeme jít na launch. Já se jdu, já jdu sem, no nejdu, no jdu. Já jdu sem takhle. No, tak nejdu, no. Bereme naší, jo. Nice katana za free. Pá jsem někdo. Už až ten chat je úplně nejhorší brokovnice, to ani třeba jako v mytické variantě to taky ani neberte. Tady onej. Hej, já tady tu českou, já jsem hrozně láký, kámo, katana, tady ta česká. Pojďte, chci mytický něco. Real, jo, okej. Real through your weapon faster. To je pohodě. Level up. Kámo, já dostávám hrozně moc XPček. Oši, jdeme rybařit? Já vidím ale borce. Tak já jdu asi za váma, no. Jedet. Tak nejdu za. Vyžrání. Hej, za mě je ta Oni hrozná. Jaká ta, jak máš ten faster, jo? Ne, hej. Co to je? Legendary čista. Nice. Co vám padlo? Jedem. Tady máš. Jdeme těšit na to. Máš náboje. Hej, kdyby se chtěl teďka ještě docela hodně nábojů, jo? Tady máme metky do vše. Já bych potřeboval do brokovnice a do SMGčka. Hej, jdeme rybařit. Hej, to bych tak už to vzal. Tak já ti můžu dát. Jsem dal 10, no. Hej, někdo tady plave. Tak? Hodně jsi mi dal, Filipen. Čekám, to ještě najdeš náboje. Tady no, tak tam nemáš náboje. Jo, u mě borec. Hej, já mám ještě 6 meníček. Jedet. Nice. No Hej, pěkně matrosy vezmu. Já už půjdeme potom launchpadem. Okay, ale jdeme rybařit. Okay, protože jako ty heals tam budou docela hodit, takže. Hej, máte jako někdo nějaký shieldy? No, počká, to udělám takhle, neberte shield. Kde to rybaři? Já jsem tady, no právě, já jsem tady vzal jeden a oni zmizeli všechny. Hele, česta. Divná. Kámo, Kámo, GG. Máš... Klasická česká. Kámo, já nemám ještě žádný. Oši, hej Vojt. Kámo, to asi vezmu místo katany, no jasně, že to je úplně na ně, co se katana. Tak já beru katanu. Hej, tady máš prut, tady máš pruty. Fakt, tam jsou a jo? Ne, nejsou. Jo, jsou, asi byl slepej. No, kam Falko, tak to se dobrý vžíraš teda. Tak počkej, tamhle jsou ještě. Kde?
Tady To máš tady. shieldfish. Hej, nechceme ten sto. Počkej. Ten se mi nechte, jo, to je moje. Jdeme rybaři doši. Dneska je video honly rybaření. A když jste chtěli, aby jsme natočili nějaký challenge, tak rozhodně napište do komentářů. Co vytáhnu? Flopper. Tady máš slurpish. A kolik to dává shieldu, nevíš? Další slurpfish. Nevím. A A dvě tak- ti podle mě budou stačit. A tak dejte Rastovi, ať má nějaký... No já lovím. Kámo, ale proč vždycky ty ryby... říkám, u mě hrozně moc ryb. Takže extrémně. U mě taky no. Hlavně slurpfishek. A už nepadají, ale kde má ty ryby? Možná zóna. Nevadí, mám Najde za minutu. Za minutu. Kde to jsou ryby? to tam. Pak můžeme jít zase sem třeba. Kámo, proč je vesnitý? I Rastio, vezmi si tady, máš slurpfishky. Nechci. Kámo, ale- si healy. A kde jsou ty ryby, kámo? Ty ryby jsou vždycky úplně jiné v prčicích. Kamu mě padla gana. No, tak to Taky. je dobrý, no. Ale dobrý, že jsou aspoň náboje. Pojď rybičky, chytněte se. Hej. No kámo, jasně, že já to vytáhnu, ale prostě ryba mi z toho nepadne, co? Kámo, co to je? Hej, baba, a jak poznám, jako, že ji chytím? Že se to zatřepá. To, co je v tom. Můžeme jít. Pojďte. Ale ber tady slurpfishku. Tady vezmu. No tak jdeme už, ale asi nic nechytil, protože já se nemám rybařit. Pojďte, launchpad. Já vím, já se vemu tady také jenom fišku jednu. Hej, můžu jaký fišku? Tady Ok, máš. vem si. Můžem. Máš. Co? A kde je launchpad, ale už, jo, tam. Tady. Hej, máte metky, já mám jeden, když tak. Já mám 3. Nice. Hej, kam jdeme? Já nevím, já jdu sem kousek. Já jdu na tu živou želvu. Okay, tam jsou ještě nebylo, musím ještě podívat. Jo, já tady ukážu to nastavení. Takhle má to jen z toho. A edituje se to tak, že prostě jako na time a takhle prostě můžete editovat. Takže třeba pro začátečníky je jako docela v pohodě, podle mě. Tady můžu si něco editnout random. Tak v pohodě. Tady ta borka už je dead. A jde tady tude. Jde směrem k nám. Kam mám možná neteleportoval ten teleport? What the fuck? Hej, tam je docela hodně lidí, ne? Je tam hodně lidí? Dobrý, no. Hej, tady je ta želva. Už jdeme na žel... No tak nejde na želačku. Já jsem na želvě. Já jdu na tu želvu. A mě byste nechtěli pomoct? Aha, já vím, že No, nemusíte. Přestat si špěk, já mám někde pryč. Máš si svečka. Co to bylo? Jsi mega lehký. Já se tady jdu vzít svoje věci. Tady bude ta karta. Kdybyste někdo chtěli. Dej to, Fope. Big shield? Všichni jsou dát. Nice. Ej, launchpad další. Tady mám písničko. Čau, žabo. Můžeš je zabít? No, můžu asi. Já ani nechci zabít. Že ani jeden damage mi nedal. Kámo, Onyx Legendary. Skybolt. Ej, má tady další big. Kámo, až koukejte na tu želvičku. To je mega cute třeba. Hej, já bych šel...
Hej, půjdeme sem tady ten miniboss. Ok. Tam? Tak Falko, jdu na špedem už. Jdeme už. Hej, já mám autíčko. Tak já na vás čekám, ok? Kdo tady bude první, tak bude mít auto. A tam už fajtil bossa, kámo. Potraž to. No, já tam jdu už. Tak ty Filipe, nasedej. Můžu, já vyměním auto a... To je Kámo, si jedno, děláš kámo. srandu. Ne, ale... Oni tam zase fajtějí ty Jdeš nebo NPC. nejdeš? Dej si to rolo. To je jedno, jaký máme auto. Co děláš, Filipe? Tak jdeš nebo nejdeš? Tak si přesedni. Já chci ředitele. No tak nejdeš. Čekej. Čekej. Tak já nejdu, já tebe nebudu čekat, ale pomáhat Rastovi, já. Fakt hrozný. Hej, co tady jsou? Dostali? To jsou NPCčka. Jo. Hej, real cápci. No dobrý, no, to je jedno. Tady máme. Hej, můžeme jít do toho trezoru nebo ne? Ne, nemůžem. Jako můžeme se jít kouknout, jestli tam jako je, hej. No, já mám 3 metky, On ne? nikdo není. On nikdo neví. O tom. Že já tam jdu. A Hej, všichni si myslí, že to je fake. Hej, máte někdo miníčka? No, mám slurfishky, ale nemám miníčka. Kolik? Nemám. 3. Hej, mám vzít 6 miníček nebo 3 big shieldy? Asi 6 miníček, co? No. Mhm. A tak vám to někdo ty 2 bigy. Jestli můžete, to jsou když tak. Jak jsem udělal? Jak jsem udělal nějak kotou? No však. Takže to je ten, no prostě, třeba jako když jako zkus jako z jedné budovy skočit na druhou, tak to máš takový movement. Až mám hrozně moc matráši. Jo, tady se asi hodně fajtilo u mě. No, jako je tam hodně tu? No, je tam hrozně moc buildů, jako stavění. No, a nebo my se hrajeme buildy, co? Kde jsou? Vy jste tam, vy jste úplně někde pryč? No musím taky já pryč. Heši, ale já mám tu, toho pítižvíka, mám ho vzít? Jako v kruhovém. A tak, Filipe, kde je to ten Yeti? Filipe. Nevím. Já teď fajtím. Aha. Ne, oni už tady byli. Co, jak v tom trezoru? Mhm. A je tam nějaký loot? No trochu lootu tady je. Hej, počkej, Falko, kámo, Falko, musíme pomoct Falkovi. Dělej. Hej, Filipe, mám healy pro tebe. Já jsem se šel jenom nalučit. Kamu, jak Dobrý, to no. udělal? Nevím, co jsi dobrý, kámo. Ne, ale on přišel prostě přes zeď. No, nemyslím si. Nemyslím si, ale ok. Hej, tam jsou. Špatný dostat. Au. No, cheateři možná. Reální No. cheateři asi. Ne, a to nebudou cheateři. Jo, Já mám aimbot, jak se vyjní. Já mám třeba, ty vole, no tak asi. Vidíš, no. Vem si tu ohnivou masku. Kámo, to je úplně jedno. Ok. No, to je úplně jedno. No, bez takhle. Kámo, mám jenom... Hej,
Hej, reboot neoznačte, prosím. Ale nějaký neúplně blízko. Fopa, Rasto, reboot, prosím. Tam? Kámo, hej, už já takhle obejdu, jo? Hej, jsou tam pořád, nebo ne? Já nevím. Hej, fakt, ať ještě skočím pro kartu, jo? Můžeš rebootnout v zóně. No však. Ale... Kde jste vy? Tady je reboot. Ten reboot je pěkný. Počkej, to už ještě vedle. Vedle tebe. Na druhý Chlapci? straně. Ne, to je reboot. Na druhé straně. Jo, je tam jakože na tom Marku? Ne, tak jo marknu. Marky mě to, já jsem poslepej. Jo, tady. Dík. Ale mě to tam ukazuje, jestli to tam není, tak sorry, mě to tam ukazuje. I fakt je to tam? Co, kde? Ten reboot. Je tam, dobrý. Ej kámo, ale tak, já mám medkidy pro vás, jo? Mám 4 medkidy. A jsou ještě barely. Tak kde je ten reboot? Počkej se, tady je. Já si tam vemu moje věci ještě. Jo. Kámo, prosím, hej, Oši, ale jako berem věci a jdeme, jo? Chope. Pojďte. Hej, ale kámo, ale hej, Oši, zanadává po 2. Hej, berte svoje looty a jdeme, ale, okej? Já ani neberu loot. Tak ani neberu loot, no. Hej, já než tak medkidy. Jde úplně klídek. A už je tam docela napínavá hra. Ne, já spadl ještě. Ne, počkej, chceš medkit? Počkej, já tam jsem ještě a když tak... Pojď, ber to, já ti dám jeden, ať máš, však pro jistotu. Ty jsi v shieldu, Falko? Já. Hej, tak, pojď za náma, Rosto, vyhleduj se, pojď za náma. A tam stavíš, Filipe? Já bych šel potom nějaký creative. Dobrý. Jsem tu s 20 hápkama, GG, Soši. Tak ale. Yes, epická zbraň nějaká. Počkej, ne. Dobrý, žiju. Hej, Rasto, seš v chillu? Já jsem 50 hápkama. Nice. Kámo, už jak znám tak rychle, Oši. Dobrý. Ne! Co? Jak mi dal full damage? Hej, pojďte mě zvednout, rychle. Falko, máš medkit? Já mám, když tak. Kamarád to přežij hlavně, a? Papír ti dává. Tam byl tápci? Tak Filipe, ty to prčí. A tam byl tápci u tebe, Rasto? Nebo ne? Jo, fal. Kam Falko nesozí ten medkit ode mě. Dobrý. GG, tak. Jakože dali jsme jiná hrabáca v pohodě. Pan taky docela. Takže nezapomeňte like, odběr, zvoneček a se s váma učím. Čau.